Tak se co budu říkat. Hello team. Hello team. Let's go in. I go outside. I go be. Всем привет. Привет! GG. Už to nefíluju. Hello. Hello. Ambus. Ty vole, kamu co pick má hacky? Outside. Kamu cápek má hacky? Regulárně má hacky, on mi dal hlavu hned v zaběhu. Ne, to je legit cápek. Are you sure? Jo, to je čistý skill, to ještě nemůžeš říkat. They are going B. Jaký main, vole? Going B. Je to B! Je to B! No, ten žlutý možná má také jako. Do pisku. Ten donor, ten dinner mi dal hnedka hlavu, more. One defuse, yes. Yes, we win this, bracho! Se říká kaktus. Hele, toho prvního mám mutlýho. Je, no ne, ani jsem nevím hráči, já bych to se nechal mutlýho. Jak to on říká slova na N? No, měl nějakou komunikaci mám za to, má. Já si ho nechám mutlýho, když ho budu všechno říkal, ta N bomba, dopisku flash. Nevidím. Ty vole. On dal dvě hlavy. On dává nějaký moc hlavy. A jako, nevadí to, že v mém týmu? Já jsem popi, brácho, dneska ty vole. Já jsem, cože, kamo, ty capci, já mám 4 kily, já jsem třetí. Dropneš mi, jo, ne, tady hodil smoke někdo na outside, vole. Ty vole, ale ty už je to tak. Jdem vzadu, Yellow, Sadia zabil! Vamos! Vamos! Je to Tomáš v japonštině, dobře. Čau Tomášu. Jak to říkají v Japonce? V japonštině? Rozbili dveře. Ty vole, co bych mi dal hned hlavu? Já jsem vám byl mega zabiják, to byl yes. Ten prostě chilloval tam. Tam byl v chillu. Ulice. Ulice, vole. Jsou tady u mě. Hostky. Outside hlavu dostal. Outside hlavu dostal. He's on. Contrero. Oh. Hezky. Nice. Ty vole, my jedem, ale. Máme to, máme bombu. Tady když tak asi moufá káčkou vevnitř. Já nechci, já si nechám auto radši. Dej mu tady, nebo ty, já ti dám. Nen, jo, okej. Danke schön! Bitte schön! A on tam fakt je? Já tam vysílal náhodně! Hele, cheaty! Hele, cheaty! Jo! Hele, cheaty! Report easy! Víš, že jsme se to silo venku? Jo. Díváme se to silo vevnitř. Aha. On bude nahoře fakt na tom silu! Ulica. Outside! Ulica! Je tam venku, vpravo. Sadias, vpravo. Bude státek Pepega, jsou tři. Nice! Podělej! Počkej, máš málo života hlavně. Nevadí, nice try! Dokud nezačnou podporovat... Kamo, cápek dostal jedna! On dostal jedna z brokovnicí, sladěc! Jedna, co mu dal. S makakem ještě. Let's go guys together. Já jsem tady lajnu cukru a pojedu rakety. Davaj kurva. TikTok propagace. Tady u mě. Kamo, ty bude s pečkem, to má takový štěstí. Ty jsi mrtvej, sladěc? Ne.
Ne. Ty vole, zabil, kámo, to jsou jaký pepeni. Já ho teda taky nezabil, jo, ale. Matěj, klid, ale vole. Aj, Matěj. No, no, you fucking idiot. Tě je pobídal. Co dělá? Co dělají? Oni si chtěli dát live, ty vole. Oni si chtěli dát live. Ty vole, jak hned víne, ty vole. Zvláštní, je to zvláštní, je to zvláštní. Je to level 10, nemůžeš soudit. 11, má 11. Let's go B ramp. Vidím to na další derank. Jaká ulice? Já to nevím. To není seriál Ulice. Ulice, kurva. Fake smoke. Co fake phrase, fake smoke, vole. Ježišmarja, kámo. Hej, ulica. Tam nejdu, tam je se scoutkou, cápek. Ne. Jo, 1000 flashů, bracho. Nice! Man, can you help me? Why are you fucking standing on the place? What? What? Shhh. Fire down the fire. Kde je bomba, vole? Tam nahoře, že jo? Ní nemáte, protože cápek kámo mě nekaudová. Jsem chtěl jít vama na Bčko a on tam čumná mě. Napravo možná cápek tady bude. Nebo nalevo, teď jde bude podle mě. Tak on byl tam dole! On... Aha, dobře. Teď jsme prohráli úplně zbytečně, kámo. Kámo, úplně zbytečně jsme teď prohráli. Úplně zbytečně. Okay, nice. Ulic! Nechte mi ho ptáka teď! NE! Nechte mi ho ptáka! Běžím. Kde plantujete? Sadias! Mluv! Proč je mu tutej, vole? Děkuju, děkuju, já hned všechno řeknu. Já se teď budu soustředit, guys. Asi sejbuje. Já se nestíhám schovat. Pomoc! Jsem dead. Jsem dead! Aaaaaah! Jo, přežil, Franto! Děkuju, David, zdravím! Written with smile faces as... Co? Co to je? Bylo by to OP jak svině, kámo. Až moc, ale. Dobrý, čau. Jak čau? Jsem mutl. Já se taky mutnu. Nevím proč, ale mi tu se. 3-3! Ok, shift. Hazard. Go away, hazard. Open doors. Někde střílel cápek. On je na Bčku! Vámos. To jsi mě zůstala silver tímhle způsobem. To je pravda. Ano, jsem jim tu. Nice. Ej, sledě si ty vole. On se mutuje, stejně je předposlední.
já jsem to tady uměl ten smog kdysi, počkej. Možná to půjde teď. Edra, hrám na asisty, ale doma nic, asistu je první, jestli to nastav. Jo, dobře, tak to beru. Tady lidi vyžírá často. Co se tady děje, kurde? Outside, ty vole, kdo ten spray, kde sprayuje, já vůbec nevím, ale. Někdo sprayuje? Ne, outside sprayoval, já jsem to vlastně, nevím, kdo ze jsou. Já flashu svýho teammatea. Kamo, minus 87. Nice. Yes. Open. Cover heaven. Nice. Cam. Ach. Hey, zum Heaven ist da bitte. Wo muss ich hin? Heaven. Chudák capek, vole, ten hodně to nabije teď. Já bych se lekl jak svině, já jsem byl pod ním, le. Protože toho vidí, no vidíš toho víc prostě jako. Sice vidíš menší postavy, ale... Já mám bombu, ty vole. Outside yet? Jdu outside teda. Tak vole, outside ještě. Jdu outside. Let's go secret. Flashing. Dík. Nechte mi ho ptáka! Děkuji, Davíku. Ty vole! Thank you for saving me. Davík? Tak se jmenuje Davík. Děkuji, Davíku. Já si to přečtu, hele! Shiba dog moves his... David, co je ten... David. No pisku, nemám ten ranka, vole. Nice! Díky za výhru, ty vole. Tohle byla dobrá výhra. Jsme to hrozně comebackli. Yes, medvěd. Děkuju, David. Proč mluvíš anglicky? Speak English, traček. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headache stack. Restlessness to hell and back.